Bum, začátek bez intra. Ano, musím to připravit vždycky trošku jinak, ať nejsem stereotypní, ale každopádně já vítám všechny diváky a hráče, co hrají na superpařbě. Dneska tady máme další video a já jsem si pro vás připravil další detektivku, jelikož nám zbývají poslední dvě, takže bych to rád dokončil do konce prázdnin. Pokud se nepletu, mělo by se to jmenovat Jefferson Numbers, takže se na to podíváme a dneska to pokusíme se úspěšně dokončit. Tak jo, pojďme na to. A jsme tady. Nicméně, pojďme se na to podívat. V tomto ičku je vyšetřování případů a máme tady teda Jefferson Numbers. Už teda je potřeba hodnosti tady specialista a dokonce odměna je 500 000, ale musel platit poplatek 250 000, takže ve výsledku dostane 250 000 dolarů. Já doufám, že to nějakým způsobem zvládnu, ať zbytečně tady neplýtvám prachy a pojďme na to. Takže toto čist nemusíme, jasné, to známe všechno, nic a jdeme. Zatnu si tady teda minimapku. A ještě chat, tak tady je naše žihadlo, ale každopádně my jsme si koupili náš vrtulník, takže dostaneme se všude rychle a doufám, že bez problému. Ale ještě jedna věc, já to tady mám napsané, nezapomněl jsem vyhlášení výherců, se na to ptáte i v komentářích, ale už jsem to teda vyhlásil, jo, pod tím videem, tak si všech tam podívejte, ale výhercem teda se stal Filip, takže mu gratuluju, ostatním děkuju teda za přihlášení do této soutěže. Já si myslím, že soutěže potom budou dále pokračovat, takže doufám, že vyhrajou opravdu všetci. Tak jo, máme tady teda, co to chci, já chci tady tento polis, tak si ho přivoláme, 10 sekund bude střihnuto a mezi tím já už budu sedět v tomto vrtulníku a vám jsem ušetřil asi nějakých 10 sekund života, takže dobré. A pojďme na to, já ještě teda, jo moment, jo, mě se ovládá teďka vrtulník myši, mně se stala taková věc, já jsem šel teda předávat teda tu výhru výherci, mně se nemohla spustit hra, já jsem fakt, jo, byl už zoufalý, já jsem zkoušel mě tu kompatibilitu, jo, protože nevím, já jsem naposled, co jsem tak dělal s GTAčkem, tak to bylo nic, jo, ale jako s počítačem spíš, to jsem aktualizoval grafickou kartu a teď jsem se řekl, že kvůli tomu to nepůjde, jo. Ale nakonec byl problém nějak v dokumentech, že jsem odstranil tu celou složku s tím GTAčkem, sice se mě všechno potom stavilo ostrovy, tachometr, jo, to jsem všechno musel stáhnout, ale byl tam nějaký problém, borci mi tam potom psali, že se prostě zaplní ta paměť, nějaký soubor tam a pak to nejde spustit, nebo něco takového chache nebo tak. A nakonec mě to povedlo, tak jsem se přihlásil, jo, ale to bylo šílené, mě to tam házelo kreše a vím, že spousta lidí se tady s tímto podotýkala, takže co je potřeba s tímto udělat, pokud se nám to stává, tak zkuste fakt odstranit tu složku, pokud se nemůžete furt přihlásit, nebo změnit tu kompatibilitu. Jestli ovladače to některé dělali, s tím jsem se taky setkal, jo, že borci mě to psali, takže je to celkem komplikované, ale naštěstí všechno funguje jak má a myslím si, že je to v pohodě až na to teda ovládání tou myší, což teďka je celkem dost blbý, já na to nejsou vůbec zvyklý, já si dívám doleva doprava, ale víte co, já si to rychle přenastavím, dáme tady option. No a jsme tady v Los Santos, nicméně přistáváme a podíváme se, co se tady zase událo. Plup a jsme na zemi. Tak, já se jdu podívat, kde jsou nějací lidi, protože fakt tu nikoho nevidím, akorát na té minimapce. Teďka kdybych po něm chodil, cože? A nebo to bude někdo vevnitř ještě, to je dost možný, tak se koukneme první dovnitř. Já jsem teda, jo, takže měl jsem pravdu, mrknem na to, jak to tady vypadá, celkem pěkné. No, a nějaká recepční nebo něco takového, zeptáme se. Zavražděn se jmenoval Joseph Woods s trvalým bydlištěm Los Santos Glen Park 18. Na to, že si objednal pokoj jen na jednu noc, nepožadoval žádné služby kromě přístupu na internet. Při recepci vypadal na slušného chlapa. Jeho pokoj měl číslo 12. Hotel bohužel nemá funkční kamerový systém a žádnou podezřelou osobu jsem nezahlédla. Jo, dobře, takže máme tady nějakou týpka, akorát nevím teda, co se stalo. No, bude muset se podívat do toho pokoje. Aha, počkej, to je jednička, dvojka, trojka, čtverka. Mně se ještě líbí, jak každý ten interiér je vybavený, jo? Že se s tím člověk vyhrál. A jo, 12, takže jsme tady. Už tu máme mrtvolu. A vidím tady, že aj to světlo blikalo. To blikalo schválně, nebo to nějak textura bylo? Ne, tyjo, jak to udělali? To bliká normálně schválně, to je hustý. No, tak jdeme to obkouknout a mrtvý oběť byla zastřelena zblízka. Aha, no nicméně, já tady proběhnu nějaké ty důkazy, protože vidím, že tu má celkem bordel, takže to bude asi tady hodně. Zkusíme, jo. Aha, přístupové heslo, takže to asi zrovna nemáme, pokud, počkej. Jisteček. Udržnutý papír, na něm napsáno 57... prstec 89. Zkusíme to tam lupnout. A nevím, který blbec by si dával heslo na stůl, že jo, na papírku napsané.
Ježiši. Ne, tak to není ono. Špatné, co zbývá pokusu 2. No ne, ne. Fúha, nevím, co se stane, pokud to teda nedám. A to mě celkem teďka netěší, ale pokud teda dobře mě šálí myšlenky, tak bychom měli respektive najít to heslo u něho doma, možná teda, jo, takže to byla asi blbost, že tady fakt týpek napsal, ale víte co, budem si to pamatovat, ale já si to nezapamatuju, takže já si to tady rychle někde napíšu, kde mám něco. No, tak heslo jsem si proč se tu napsal, kdyby náhodou jsem ho zapomněl a jestli třeba nebude na něco ještě potřeba. No, máme tady ještě, jo, pistol tady na zemi, vražená zbraň má sériové číslo. Aha, dobře, tak, moment, já jsem ho dostal, hustý, dobrý, tak to jo, ještě tu proběhnem teda. Já se ještě mrknu třeba tady, jo, to je to, ne, nechci escape, tak nic bych nechtěl udělat. Nevím třeba, jestli nebudem muset projít všechny ty pokoje, což asi by mě celkem naštovalo, protože je to tu opravdu hodně. Tady v koupelně teda nic, já klikám, jo, myslím si, že to bude tady všechno. Já ještě teda, ale tady už nic, jestli by tu někdo byl, nebyl. Podle mě bude muset jet do toho jeho baráku, protože on to tady měl na den objednané, pronajaté. Takže tam si myslím, že bude další klíčové, jo, co nás povede dál. Takže poběžíme tam. Jo, skvěle, takže fakt už nás to venku tahne dál. Takže my vzletneme a co si já myslím, tak ty dvě ikonky, jedna bude určitě na tu zbraň, jo, jak tam bylo napsané, má sériové číslo. A druhá bude k tomu jeho baráku, takže já teďka nevím, víte co, vydáme se první tady doprava, uvidíme, kam nás to dotáhne. Jo, aha, ono je to kousek. Jo, tak to už můžu rovnou přistát. Moment, tam je jakési auto, což si myslím, že tady ve Virtual Worldu jen tak nebývá, samotné auto. A to bude asi nějaký problém, nebo něco se tady stalo, čili mohlo to být jeho, nevím proč je tak zvláštně na půl cesty zaparkované, ale OK. Ale nemůžu s ním nic dělat, což je zvláštní, možná zase budeme tady otláčet auta. No, každopádně to ne, možná tady je nějaký bug, že mělo být zaparkované tady. Jo, aha, asi jo, asi je to nějaká chybka tady, takže, kdo to tady je, jo, vypadá divně nějaký, je to baba nebo chlap vlastně, ne, je to baba, má to kozy, dobrý, tak jo, zeptáme se, jo, to je matka, aha, ano, jsem jeho matka a vím, co ho zastihlo, milovala jsem ho, i když trpěl sklerózou a byl alkoholik, a když nepil, tak seděl pořád u počítače, myslel jsem si, že jde do hospody jako každý třetí den, když odešel, měla jsem nádoby, protože v celé naší ulici nešla elektřina. Klidně se běžte podívat do domu, já mám tady ještě dost práce. Jo, ty máš dost práce, aha, jo, takhle, tak to jo, takovou práci bych chtěl mít taky. Ale skočíme teda k ní do domu, možná, jo, není, jo, dobře, stopíme do domu, pecka. Nevím teda, proč nás jsem poslala, asi, jo, vlastně kvůli, jo, tady je trezor, vlastně kvůli tomu, že my tady možná najdeme to heslo. A tady zase počítač je zaheslovaný, takže podle mě tady bude, tyjo, sakra, ale jo, počkat, já zkusím zadat to heslo, kde mám ten kapesník, jo, napsal jsem si to na kapesník, sorry, ale musel jsem, neměl jsem nic po ruce, 80, pecka, výborně, tak to sedlo, kromě hromady peněz se v trezoru nachází papír, ze kterého je kousek otržen, na zbylé části je napsané, ježiši, no já se bojím, pane bože, no jestli to budem tohle luštit, tak já se z toho zblázním. 61,75, ježiši. No hoši, tak teď nevím. Teďka budu muset přemýšlet, jak nejvíc umím, protože vůbec mi to zatím nedává smysl. Což je první věc asi. Je to, kousek byl otržen a na zbylé části bylo napsané. Já ani nevím, kolikati cifer na to číslo je. A to bude 0,1 číslicová technika. Ježíš Maria. No tak to mi Atomas pěkně zavařil, to je fakt super. Já to zkusím tady ještě když tak projít, ale myslím si, že žádná nápověda tady k tomuto nebude. A budu muset na to nějakým způsobem přijít, jo? Tak to je dost hustý. No, hoši, jinak. Já jsem doletěl teda ještě sem, což si myslím, že je nějaký Amoshop ne... No moment, tady ještě někdo je, toho jsem si nevšiml. Ale dobře, nějaký asistent. Já mám přestávku, ale uvnitř můj kolega určitě vám pomůže. Dobře, jinak, takhle, já jsem se rozhodl zapsat si ty poslední kódy, co tam byly, takže to byl kód 8840, 0151 a 9041. Tady tyto kódy jsem si teda opsal a doufám, že bude aspoň jeden z nich, i když máme dva pokusy, takže snad se trefíme.
A jinak fakt mě nic nenapadá, jestli je tam nějaké luštění, já nevím, přes nějaký binární nebo něco, tak jsou úplně v prdeli, protože to jsem úplně pozapomínal. Takže to je super, jestli tohle a Tomas fakt vymyslel, protože on jde úplně v něčem jinčím, takže tento má za chvilku hotové. Ale každopádně zkusme tady se zeptat na to asi sériové číslo té pistole, což si myslím, že logicky takhle vypovídá z toho, že to tak bude. Bude muset se až tady za borcem. Jo, prodavač. Zbraně typu A ráže 9 mm, vyrobená tohoto roku. Zbraň byla prodána Josephovi Woodsovi s bydlištěm Glen Park, dům číslo 18. V registru mám poznámku, že zbraň nosí pořád u sebe. No, ale to nám jako nic moc teďka nepomohlo, protože u něho jsme teďka vlastně byli a to je asi tak všechno, jo, což tady akorát můžeme se proběhnout, podívat se. Jo, tady je střelnice vlastně jasný. Zase lekl, že jsem to tady neviděl, ale dobrý. 12 je teda tady, zase jsme tu zpátky. Tohle heslo teda sloužilo pro otevření toho trezoru, na co jsme teda přišli velmi rychle, ale teďka začíná problém, takže laptop, ale je potřeba přístupové heslo. Netuším, nevím, sakra, pojďme to zkusit, takže zkusíme 0151. Dobře, ne, tak zkusíme 884, ale kuž. 8840. No, a zne v pytli. A zne v pytli, protože mě to zrušilo teďka celou tu detektivku. A ještě tam zbylo heslo 9041, ale já se obávám, že ani jedno z nich nebude ono, jo. Což teda fakt jsou v pytli, protože nevím. Já fakt nevím, tyjo. Ach jo, ach jo. 2 hours later. Ty vole, to není možné. Já už tady jezdím jak pitomec, ptal jsem se dokonce já Tomase, ten teda už si na to nespomněl, ale já jsem zadal první heslo 8840, pak jsem zadal heslo 0151 a na to poslední už mě nevyšel ten pokus, já jsem nemohl zkusit, jo, takže podle mě už to potom byla jakože hloupost to tam zadávat, ale nakonec to bylo to poslední, Ježíši Maria, já tady jak pitomec snad hodinu to řeším. Fajn, máme to, detektivní případ, jo. Převod byl úspěšný, připoslal 81 000 dolarů na účet Stuarta Jonese ve Willowfieldu, jo. Na účtu zbývá 0 dolarů, žádné jiné převody nejsou zaznamenané. Fuj, no konečně, dobrý, tak já tady projdu ty důkazy ještě, ano, tak a jelikož jsem teda neprošel všechno teďka, tak mě tam naběhly další důkazy, takže to si teďka nebudeme všímat, nicméně přesuneme se konečně dál a ten zbytek, ten nemá cenu, teda ani tu pistol tam potom jezdit, jo, si nechat kontrolovat, protože tam na to nic moc neřeklo, akorát, že byla registrována na jeho jméno. Nicméně nás to dotáhlo sem a já jsem tady vzadu něco viděl, nějakou sekačku, když jsem letěl a ano, někdo tady je, tak a zeptáme se tě, spolubydlíci, já nejsem Stuart Jones, moje jméno je Edward Greens. Se Stuartem spolu bydlíme, právě odešel do skateparku. Aha, takže nás to teda žene ještě do skateparku, dobře. Jo, je tady legendární skatepark, každý zná. A pojďme se ho zeptat, protože tady tento se mě jeví jako takový, sakra, to jsem vystoupil, jako hlavní podezřelý. Tak jsou zvědavý, jo, ne, na skateu, cože, tak to jo. Ano, jsem Stuart Jones, znám se Jonesem od dětství. Aha, od dětství. A mě ještě tam to žene na nějakou jinčí lokaci, což teda nevím, která to je, protože nic, žádný jinčí důkaz jsem nerozklikával. Takže víme, kde je tady tento trouba, což je super, takže se Stuartem od dětství. Aha. Jo a auto už je zaparkované správně, takže to byl nějaký bug asi, to je tady ta jeho matka, ta nás pustí za chvilku dovnitř a to už máme celé prolezené, že jo, takže to je všechno v pořádku, matka si myslím, že to nebyla, tam prodejce taky ne. Takhle, já zkusím nějakým způsobem demonstrovat, co se tady stalo. Tady nám leží ten mrtvý, jo, moment, on otevřel pusu. Se zdálo, že otevřel pusu, ukaž to, když se na něho namířil, možná žije, akorát jenom má animaci, že jo, žvíká, fakt že jo, dívejte. Takže on není mrtvý, on to jenom simuluje, sakra, stávej, děl, u něho kopnu, kurňa. Dobrý, přišel tady se mě zdá Stuart, jo, šel si normálně s tou pistol, nebo možná nešel s pistolou, možná šel bez pistole, šel si takhle, jo, tady něco možná měli, jo, nějaké ekle pekle. Vidím, že tady si požíral něco, jo, v pohodě tady ten mrtvý a proč mu říká mrtvý, že jo, ten Jefferson Woods tohle. A ten Stuart asi si něco podělali, nakopali se do prdele,
tady tento vytáhl zbraň, která ležela tady na zemi potom, jo, kterou jsme potom zebrali. Nějak se to pomíchalo všechno, ten steward ho normálně střelil a potom šel tady na ten laptop a převedl všechny jeho peníze na svůj účet, což tady máme dokonce napsáno, už jsem to jednou ukazoval, ale to jestli bylo 9041, jo, že převod byl úspěšný. A těch 71 tisíc bylo přeposláno ten účet Stuarta Jonesa v tom Willfieldu a na jeho účtu zbývá teďka nula, jo, u tohoto Jeffersona. Takže jinčí převody tam nejsou zaznamenané. Dle mého teda je to tak, že opravdu ten skejťák teda si přeposlal ty peníze, nějak se nepohodli, něco se tam prostě stalo, nebo nějaký kšeft to byl. To se možná přehlédl, o co se tady jednalo, nebo spíše to tu ani nebylo nějak znázorněno. Každopádně toto je moje logické myšlení, jak jsem si to já poskládal a doufám, že to bude správně. Tak co, Stuarte, pojď, jdeme si pro tebe pěkně. Hodíme tu driftíka, zaparkujeme tady před ním a jdem ho zabásnout. Tak jo, dej sem skate a na něm potom budu jezdit já do práce. A dobře, takže zkusím obvinit, sice se zná s tím Josephem, řekl jsem to správně, Josephem Jeffersonem to byl, asi jo. Takže já si myslím, že už ho můžeme obvinit a jo, detektivní případ, byl jsem to já, heslo mi dal jednou, když jsem ho na party ožral. Nebýt vás, jsem bohatý a na soudě, zkazali jste mi plány. Fúha, ty jo, no. Takže on teda to heslo měl, jo, on ho znal, akorát stačilo tam přijít a přeposlat si ty peníze, je to možný, asi jo. Takže jsme mu zkazili plány a tím pádem nám bude zbývat poslední detektivka. Tady tuhle máme splněnou a já děkuji, že jste koukali. Já si myslím, že z toho teda to může být všechno, protože já jsem tady už fakt 3 hodiny a koumám tyjo všechno možné, co můžu. Jinak teda gratuluji výherci a možná příště budou zase další soutěže. Takže jo, sledujte naše starší novější videa, lajkněte tohle video, pokud nás neodebíráte, tak odebírejte, určitě se to vyplatí a když tak v popisku jsou další věci, jako třeba facebooková stránka, kde možná potom na facebookové stránce dám nějaký odkaz a možná si s váma zahraju někdy, takže buďte určitě ready a taky se na to občas podívejte. Takže jo, mějte se a zdarec!